Zabili mi ženu a dceru. Měl jsem tam být s nimi. Slibuješ, že dorazíš? Slibuju. Jo. Dal jsem jim slovo. A porušil ho. Neustále jsem se trestal za jejich smrt. Ale věděl jsem, že už mi je nic nevrátí. Jenže jsem to nebyl já, kdo je zabil. Jejich vrah si klidně běhal na svobodě. A všichni jen mluvili a nic nedělali. Tak jsem si našel svůj způsob pokání. Nepromluvím, dokud nepomstím vraždu své ženy a dcery. Tichá msta. Premiéra v pátek večer na Primě.